Takže ahoj lidi, já si tam u tohohle videa a toto video je teda vlastně o tom, že vám chci říct, že máte na výběr, buď to bude nový film, nový seriál nebo film, který vy si sami řeknete, ale já jsem teďka v poslední době trošku nemocná, takže asi to bude za trošku díl dobu, ale to nevadí. A může to být buď ztracený kůň, anebo, anebo ještě ztracený a nemocný kůň ve sněhu a v horách. Takže si můžete vybrat, když tak mi napište jenom do komentářů a já se s vámi loučím pro teďka a uvidíme se při vylosování filmu, budu to mít v takových lístečkách a uvidíme se u losování, takže tak. A po toto videu vyjde soutěž, do které se můžete přihlásit, bude to být v popisku, všechny pravidla a tak, a když tak mi napište do komentářů, kdo by se chtěl přihlásit. OK, tak zatím ahoj!